Nejčastěji skloňovaná a nejčastěji cvičená oblast v obličejové józe rozhodně oči. A proč? Protože na očích jsou známky stárnutí vidět velmi brzy a velmi výrazně. Nám nejde ale jenom o to udržet v kondici oční okolí a tím pádem to, co je vidět, ale jde taky o to udržet fit to, co je vevnitř, to, co je kolem očí, ty okohybné svaly. Protože ty ve chvíli, kdy jsou v pořádku a jsou zdravé, tak nejenom, že nám zajišťují dobrý zrak, ale taky ovlivňují ty svaly, které jsou tady. A to je velký kruhový oční sval především. Takže dneska si pojďme zacvičit sestavu, která vám pomůže udržet krásný, jasný, pronikavý pohled, ale zároveň i zdravý zrak. Začínáme jednoduchými pohledy vzhůru a dolů. 3, 4, 5. Kdybyste měli pocit, že se vám krčí čelo, dejte si tam ruce. 9, 10 a pokračujeme do stran. Úplně jednoduše do maxima, kam vám to povolí ty oči. 8, 9, 10. Zafixujeme si linku obočí. Já jsem dám jednu ruku, abyste mě viděli. A děláme diagonální stretch. Jsou to prostě takové slow motion, velké obloučky, pouze horní. Opravdu se snažíme jít co největší ten pohyb. A uděláme si druhou půlku s výdrží, takže vždycky v tom koutku to oko zastavíme. Ještě 3krát. Dva. 3. Budeme pokračovat tady s tím koukáním do různých směrů a uděláme si křížek. Takže zase můžete zafixovat čelo, aby se vám zbytečně nekrčilo námahou, a jedeme horní levý, spodní pravý, horní pravý, spodní levý. Teď se v tom nezamotat, že? Horní levý, spodní pravý, horní pravý, spodní levý, horní levý, spodní pravý, horní pravý, spodní levý. A otočíme to. Horní pravý, spodní levý, horní levý, spodní pravý, horní pravý, spodní levý, horní levý, spodní pravý. Naposledy horní pravý, spodní levý, horní levý, spodní pravý. Zavřeme oči. A za těmi zavřenými víčky si očima zakroužíme kroužky na jednu stranu, 2, 3 a na druhou stranu, 2, 3. Necháme oči zavřené, stiskneme víčka co nejvíc k sobě, snažíme se zároveň držet úplně uvolněný obličej. Opravdu k sobě tiskneme jenom víčka a na 3 na sebe vytřeštíme ty oči. Takže 1, 2, 3, co nejvíc doširoka, držíme zafixované čelo. Obličej je v relaxaci, jenom na sebe valíme ty oči do zrcadla. Zase zavřeme, napřed vydechneme, přitlačíme víčka k sobě, co nejvíc, a vytřeštíme. A držíme, a držíme, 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 držíme. Zavřeme, uvolníme, stiskneme víčka k sobě, držíme, vytřeštíme oči na sebe co nejvíc, držíme, držíme, držíme a celé to rozmrkáme. Mrkejte co nejrychleji, nesnažte se počítat. Prostě mrkejte, co to dá. Zkuste si udělat úplný stroboskop. Kdyby vám to bylo nepříjemné, tak to mrkání provádějte prostě pomaleji. Jde o to, aby se víčka k sobě dostávala co největší silou, a tím pádem vlastně vycítíte tah až na těch prstech na tom čele. Díky tady tomu obyčejnému, vedenému a vědomému mrkání se posilují nejenom okohybné svaly, sval kolem očí, ale taky čelní frontális, který se velice špatně posiluje, a proto nám tam snadno na tom čele vznikají různé vrásky, ať už horizontální nebo vertikální. Tak já jsem se teďka úplně zasekla. Rozhladíme právě to čelo, kde jsme drželi ty prsty. Tak, uvolníme oči, pohled dolů. To je vždycky takové, když máte pocit, že jsou ty oči hodně namáhané, tak si fakt zkuste třeba jenom to čelo na chviličku zafixovat a jenom se podívat dolů. Ucítíte, jak se vám to tady celé napíná, i vevnitř. Vevnitř vlastně ty svaly kolem těch očí. A potom si ta víčka jenom zavřete. To je taková hodně rychlá a hodně efektivní relaxace. My si teď ještě uděláme jeden takový základní cvik na oči s držením, takže zafixujeme vnitřní i vnější koutky očí, přizvedneme pohled na 45 stupňů a napřed mrkáme, aby jsme si uvědomili, kde se nám co hýbe. To je jenom takový jako testovací pohyb. A ve chvíli, kdy víme, kde a proč tam hlavně držíme ty prsty, protože nechceme, aby se nám to vlastně tady kačilo, tak začneme přivírat spodní víčka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dáme to ještě 10krát. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 a držíme. Držíme, je tady dlouhá výdrž. A zase po ní bude následovat samozřejmě uvolnění, takže zavřeme oči, odděláme i ty prsty a za těma zavřenýma očima si na sebe zašilháme. Mějte opravdu zavřená víčka a stočte oči tak, že se podíváte na kořen nosu a tady vydržte 3 vteřiny. Povolit. Znovu opakujte. Tohle je cvik, který můžete dělat před usnutím. Kromě toho, že se díky tomu krásně zrelaxuje vlastně celá ta krajina oční, povolíme a ještě jednou zašilháme. Tak to uvolňuje i zbytečné napětí, které nazbíráme za celý ten den. Takže před spaním, když už ležíte v posteli, máte zavřené oči, tak si takhle šilhněte. No a teď, protože když cvičíme na oči, tak se docela intenzivně zapojuje čelo, tak si jenom na závěr rozhladíme mračivku diagonálním způsobem takhle. Rozhladíme si oblast nad obočím, celé to takhle vytáhneme až do linie vlasů. Doufám, že se cítíte hodně příjemně, to znamená, že ten úsměv na konci bude úplně přirozený a vydrží vám co nejdéle.